Najít správné zaměstnance je těžký oříšek. Naštěstí máte šikovné a pracovité personalisty. Úspěch firmy přináší radost, ale i další starosti. Čím víc vaše firma roste, tím víc kvalitních spolupracovníků potřebujete. A i tomu nejšikovnějšímu personalistovi brzy dojde energie. V tu chvíli nezbývá nic jiného, než využít své superschopnosti a stát se superhrdinou. Je tu spousta práce, kterou je potřeba udělat. Talentovaní lidé nepřijdou sami od sebe, proto je potřeba zveřejnit inzeráty na všech dostupných místech. Pokud je i přesto zájemců málo, je třeba vědět, kde a jak hledat dál. A pokud je zájemců mnoho, musíte z nich co nejrychleji vybrat ty, kteří jsou pro firmu nejvhodnější. Odpovědět všem je důležité pro budování vztahu a image firmy. Je třeba vytvářet databázy talentů, ze kterých si můžete kdykoliv znovu vybrat, zorganizovat a absolvovat všechny osobní pohovory a z výsledků pohovorů vytvořit report o nejvhodnějších uchazečích pro vašeho šéfa. Ale ani superschopnosti superhrdinů nejsou nevyčerpatelné. Když je práce natolik náročná, že i superhrdinovi dojde energie, je třeba se porozhlédnout po lepším řešení. Neplýtvejte superschopnostmi, když existuje jednodušší cesta. Nikdy nevíte, kdy se vám budou vaše superschopnosti ještě hodit. Se systémem Recruitis vám zbyde energie i na důležitější věci. Třeba na osvobozování rukojmích. Recruitis. Vyberte si ty nejlepší zaměstnance. www.propersonalisty.cz